Mixeru pokračujeme dál. Já připomínám, že kluci jsou stále na chatu. Hoši, jak to probíhá? Je tam něco zajímavého? Něco, co vás dostalo, překvapilo? Zatím skvěle. Teďka jsme se tady řechtali jednomu. To nebyl ani dotaz, to bylo spíš jako oznamovací věta. A vlastně to byl i dotaz, ptala se nás jedna holčina, jestli jsme zkoušeli loupat banán ne normálním stylem, ale ze zdola. A zkoušel? Neskoušel, ale ona to zkoušela a prý to byla hrozná švanda. Fakt? No ta jsem musela nasmát. Že to udělali ve škole a že jim prasknul, prsklo to na třídnici a učila jako byla naštvaná, takže... Dcera. To je průšvih. Takže je úplně strašně fady. A jakou takovouhle chujovinu byste třeba provedli teďka v poslední době, když jste se strašně zasmáli? Vzpomínáte si? Přemýšlím, Martin, ale... Jo, takovýhle srandy mě ne. Až takovýhle srandy mě zase jako nenapadá. To už je moc. To je moc. No tak přemýšlejte dál a odpovídejte, třeba na něco narazíte. Okay. Já připomínám, že stále na Facebooku taky frčí náš kvíz. Stále měním brejle, trošku jsem vás teďka zmátnul, protože jsem před chvilkou třeba brejle neměl, že jo? Takže počítejte a my jdeme na další telefon. Aneško, já tě zdravím. Dobrý den. Ahoj. Dneska mi každej vyká, jo. Já nevím, to jsem tak ze star za přes ten víkend, nebo já nevím. Můžem si tykat, Adeško, klidně. Já jsem Ondra. Ahoj. Jo, ahoj. Čau, es. Máš se fajn? Jo. Ale každýho se ptám, co bude dělat na Vánoce, tak co ty budeš dělat třeba na Nový rok? Na Nový rok to budu s rodinou někde slavit. A kde, to ještě nevíš? Asi u babičky. Dobře. Máš nějaký arzenál, budeš práskat rachejtle a tak? To ne. Ne, bojíš se toho. No. Dobře, tak jo, teď si pustíme písničku, co to bude? Rolling in the Deep. Mhm. Bude to pro někoho? Chceš to někomu poslat? Pro všechny, co se dívají. No, dobře, tak jo, tak fajn. Tak jdeme koukat dál, co ty na to? Jo. Čau, es. Ahoj. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship, babe. See how I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars. We could have had it all.
Jak vidíte, kluci stále chatují a odpovídají na vaše dotazy. Já jsem se zastavil u Facebooku, kde máme teda kvíz, máme tam moje přezdívky, ale teď tady mám taky jednu zajímavost. Jelikož Miley Cyrus tak jako v průběhu roku plnila první příčky všech bulvárů, její houpání na kouli, víceméně spíš nahatý houpání na kouli, zná asi úplně každej, tak tady mám takový dobrý návod, pokud chcete mít Miley i třeba na štědrý večer doma u stromečku, je protože by vám třeba chyběla, tak si můžete takhle krásně vystřihnout její fotku a dát si ji na svoji vánoční kouli. Já myslím, že to je super. Já si to asi udělám. Mně se to fakt docela líbí. Já myslím, že to je dobrý. Máme s tím krásně propojenou i SMSku. To je úplná náhoda, že zrovna píšete o Miley. To je super. Ahoj Ondro, prosím zahrajme. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Teďka se zastavíme zase malinkou kluku, kteří chatují, já si teďka na chvilku vypůjčím. Hoši, vy jste tady dneska teda přišli se svým úplně novým videoklipem Andělé, který jsme tady odpremiérovali. Říkali jste nám, že vás čeká deska, je to tak, na který budou poměrně zajímaví lidi, jako třeba Eva Freelingová. To mě docela zaujmulo, tak pojďme si to trošku rozvíst, jak jste se k ní dostali tady právě k Ivě a tak, co s ní máte vůbec jako vy, jako to, co s ní vůbec jako máte? Mě vlastně. OD mi poslal beat, měl to takovou jakoby francouzskou atmosféru. Já jsem do toho napsal text a ještě nám to přišlo jako, že to není úplně kompletní a
vlastně jsme se tam představovali nějaký zpěv a vlastně celkovou tou atmosférou toho beatu nás vlastně napadla Iva a jsme se k ní dostali. Proč právě Iva? Už jste s ní jako někdy spolupracovali nebo? Ne. Bylo čistě prostě tady bude Iva. Nebo se s ní už znáte, nebo vůbec jste s ní neměli? No to vůbec, to pro nás, to prostě to má. Tohle znám. Prostě Francie, no a kdo tady v Česku jinej zpívá francouzsky, no. Hnedka, to je prostě ikona, podle mě. Holky, která prostě zpívá tady francouzsky a tak hnedka jsme neváhali, no. A splnil se nám možná tak trošku i sen, protože je to super. To znamená, že už to platí, bude to opravdu. Už to je, už to je kompletní úplně a už si to doma pouštíme. No bezva, a kdy to pustíte nám teda? No, s deskou. OK, no tak se budeme těšit. Pojďme na klip, dáme si rybičky 48, čau es Ondro, bude to pro mě a mě, to je hezký, bude to pro mě a pro mě, nějaký egoista. Jo, pro mě a ještě pro dva super kamarády, kteří sedí u televize, teď mi to zmizelo, jo, kteří sedí u televize a hltají tě pohledem. Ty bláho, tak děkuju Aničko. Já jsem se do toho zase trošku zamotal, tak hltejme dál a jdem na rybičky. Koho máme na drátě? Tady Pepa. Dozdor Honzo. Tak jakou písničku si budeš přát? Už to já bych chtěl něco od rybiček 48. Tak tohle tady určitě nemáme, ale můžeme samozřejmě nabídnout novou Helenu Vondráčkovou. To ne. Prosím vás, hrajte nás vaše rádio. My máme hodně fanoušků a těm by se to líbilo. Hej kámo, není problém, jestli máte cash, zaplať si toho chlapka, co má pleš. Teď je to státové, ale budeš s námi volat, jestli chceš. Pane šéfe českých médií, abyste nás hráli, nestanem se bez tý. Tak to máš smůlu, chlapče, tady to tak chodí, za velký prachy se tady hvězdy rodí. Je tu chtít lové, ale budeš na mi volat, tak to stojí, co to stojí. Lidi, změňte český rádia. Zákon jako my Slováky já. Chce to samotovat věci a nevíte, nem věci ubyvá. Ahoj, ahoj, jsme stále ve vysílání Rády Afrika 3. A máme tady dalšího volajícího, kdo pak se k nám dovolal? Dovolí tady Franta. Nazdar Ondro, co pak si budeš přát? Já jsem chtěl nějaký názor. Tohle už jsme tady jednou měli. A další volající, kdo pak se k nám dovolal tentokrát? To tady je Luboš. Ahoj Petře, co pak si zahrajeme za písničku? Já bych chtěl něco od Rybiček 48. Při 30. volající, tuto kapelu tady prostě nemáme. Ale vyhráváš krabičku kondomů, máš radost? Ano. Opravdu máš radost? Ano. Bude ti to stát lobe, ale budeš na mej vole, jestli chceš. Bude ti to stát lobe, ale budeš na mej vole. To stojí, co to stojí. Lidi, změňte český rádia. Chce to jazykovej zákrum, jako my Slovákia. Chce to samotovat věci a nemíte nám věci zbyvá. Tak jako každou středu v Mixéru, tak i dneska nás teďka čeká Fashion Time Dean. No a v tomto díle Tereska prej hledá kluka, tak uvidíme, no, jaký má požadavky. Tak pojďme se podívat.